Tak, je tu Erik. Jejda. Někde na konci asi. Hele, podívej se, co se stalo s ostrovem, kámo. Počkej, nemám sluchátka. Podívej se, co se stalo ostrovem, kámo. Ostrov tady dělá nějakou, já nevím. Co? What the hell? Co to je? Nějakou prasklinu. Zase. Co to je? Pojdem do Vikingsku. No masakr. Martiane, děkuju za 100 bitů. Nazdar, pozdravuji Erika. Čau, vejc, Martias. Jejda, jsem nedával pozor a já jsem pod. Já jdu dolů. Pod? Tak já jdu. Já jsem nedal pozor. A tady se mnou padá holka. Ne. Jenom do snoby. To už je od včera? No to je možný. Včera hrál tady v Zetku. To bychom věděli, ne? Dneska. Kdyby to bylo od včera. Já mám pocit, že jsem něco zahlídnul. No, já tu mám jeden tým. Já už jdu, jen posekám. Lava 53 je slabý, je to slabko. Mrtvý. A ten Black Knight je furt noklej. A ho nedodělám. Dodělej ho jak pán. Ty, Erik. Tak nás dodělají všichni jako, já si jo, nepamatuju, že by v té žení nikdo nedodělal. Ty vole, nice. Já jsem ho nedodělal. Vona kým tam přiběhla kámoška. A tenhle skin je docela v pohodě, protože ona je tenká a je tmavá. To jsi ten pavouk? No, ta holka. Když to vezmeš tak. Ale ona má velký zadek, kam podívej na to. Zdá. Fakt, tam ty holky mají menší holky. Ty jsi to nevšim? Já nevím. A to mi říkal, že jsi dolňák. Hele, máš tu skara. Jo. Já radši za kluky, kámo. Ty radši kluky, nebo co jsi říkal? O, oh, prankster. To se pozná. Slyší Alkany, že by se mělo zvednout rychlost těžení matra? Já si myslím, že ne. Tebe to baví, takhle 20 minut seka do stromu. A bacha, na stromu. Ty vole, jak to mi to trefilo. Má 20 HP, kámo, 20. Takže to je moje. Jo, ne, ty vyšírko! Já jsem 30. 20 měl! Proto já nemám žádný ty killy. Já mám 20 HP. On tě trefil. Jo, raketou na tam. Škoda, že nemám mini shieldy, no, já bych ti jinak dal. Aha. Škoda, no, jakoby. To měl 4 ty. Máš tady dancing granát, jestli chceš, huntingu. Ty nemáš žádný healy? Nemám. Ani nic není nikde. Tak nemáš nějaký healy? Já. Chceš 10 granátů tady? Já mám 4 ty skákací, jak se to jmenuje. OK. Shockwavey. Shockwavey, ty jo. Trošku zaskáču. Máme ty 4 kolky, tam. Pojď tady to udělat. Já potřebujeme. Ježiš. Tak krávo, už to je v zóně. Ouč. Na knízku není. Au, pál. Sakra. Joj. Já se necítím bez plíši. Tady u mě, lidi.
pozici. Hážu granáty, jo, čekej. Okay. Ona má taky. A já jsem v dosahu, aha, já dodal. Jeden už má do bílej. Ten, který běží a má raketomet. Hop. Jeden tam raketomet. Mrtvý. Shockwave! To byla blej. Mám, já mám to campfire, tak já ho použiju, nechám. No počkej. Já dělám medkit, vem si medkit. Ne, já jsem si zase vyhodil skáru. To je divný. Dělám medkit, počkej. Tak kde máš ty tu čtyřkolku? Sakra. Pojď na hrdě. A nebo ne, já půjdu duchem. Takže jsi sám. Já tě naberu. Ne, pojď, já pojedu duchem. Jer. Já bych možná měl taky. Tady už nejde duchem. Ahoj, co říkáš na ten skin? Hele, mě se líbí, papa. Jsem v pohodě, těž jsem v pohodě. Pozdrav za mě Alkana. Petr Huntil, tě zdraví. Přemýšlím. Přemýšlím. Vzpomínám si, že to pak zdraví, takže... že jsem to slyšel, to je jméno. Já jsem měl zaplout tu čtyřkolku, takže tě asi ty neslyšel. Co jsi říkal? Ne, ne, nic. Jak hnedka reflex. Ale. No. Takový prankster, to je hrozné. Reflex, viděli jste ten reflex? Já nemám matro, kámo, musím jí těžit. Musím tady celý roztěžit. Takže pořád nesouhlasíš s tím, že bys to měl zrychlit? Jako kámo, nevím. Dvakrát rychleji aspoň. Dvakrát rychleji by to měl být. Kámo, ale to by potom všichni měli matro. Není kolikrát... pravda, když ho vyčerpáš na jeden buildfight skoro. Jakoby. Nemáš. A když seš buildfightu a vyčerpáš, že kolem tebe nejsou stromy. Oni by měli udělat divize třeba. A podle těch divizí to dělat, že ty, kteří by měli víc jakoby vinu a hráli by proti lepším, tak aby to nebylo jenom o tom stavění, nebo prostě aby to bylo těžší ta hra, tak těm by to nechali třeba a těm začátečníkům, který by prostě měli... Jo, tam bylo. Já mám snipu. Můžu zhodit. Když si nebyl tam. Dostal full damage. Já ti nepomůžu takhle. Jde z boku. No dobrý, stres. Spadla. Já taky. Nepadej dolů, nepadej. Kámo, ta dostala takovou šikanu. Ne, já jsem s modrou tu, já jsem lepší z taktika, kolik mi taktika jako? Ne, pohoda. Ty se taky bojíš, co? Ty taky bojíš heaveny, viď? Nahoru, jdu na kopec, stínem to? Jo, jasný. A musíš stavět ty. Já budu šetřit. Už se fajtí. Ty vole, to je štreka jak svině, já to vyčerpám. To jo, no, kámo. Nikdo to neviděl, že ne, na tvým streamu? Ne, já jsem se otáčel dolů zrovna. Ten Bloom, já ho tak miluju. Bloom je úplně super. Tyva, Eriku, ne, jo, promiň. A dobrá, hodu radši.
jsi s ní jako skončil, nebo? No ona už je mrtvá, no. A proč střílíš? Ty vole! Je mrtvej. Jo, je. Díky Eriku. Já jsem jí zabil. Ty jsi mi vyšral! Ještě já... jsem mi tady naložil zase! Takhle to děláš ty killy! Ježiš. Ale, to střílíš ty? Jo. Takhle to děláš ty? Je, tady určitě někdo půjde nahoru, tak já jdu tak sem. Jsem mi naložil. Alkan zase, už mám poslední 20 HP, už můžu střílet? Jo? Už můžu? Pak to vypadá takhle no, že tady mám dvojku. Ty vole. Já už nejdu, ti pomalu, zabij si to sám, kámo. Alkan jde, víš tak mě potřebuješ? Víš tak mě potřebuješ? To šedá. Já vůbec nevím, kde jsi. Easy, tohle tě zabilo, jo? Ty vole. Tohle tě zabilo. Sakra. No, víš to. Tak pojď kámo, teď to vyhraješ. Poslední dva lidi proti tobě. Cože? Dva lidi? Da prčic. Musím nahoru. Předvejce, když mě nepotřebuješ, tak se ukáže. Já tě potřebuju, ale ty mě taky. Očividně. Jo, jo. Sakra. Ačkej, tam už zóna není. Takže mám matra, proč tady těžím jak péro. Pojďte děti moje. Jestli mě teď vyklepou, tak to bude hodně trapné. Kde pak to bude asi? Jsi profík na ty poslední lidi, kde pak asi budou? Jdem do mečku? Nebo teďka mi přijdou dozad? Hele, drž high ground, drž high ground. A ještě ho nemám. Neskákej dolů, neskákej dolů. Já jsem chtěl právě skočit, jakoby na tu fall damage, jestli by to šlo. To bych spadl hezký, veď. Tady radši nebudu. Ježiš. A tady to hned vychlastej, na to nebudeš mít čas. A musíš se postavit, jo, dobře. Neboj, už vím, že se mají stavět zdiv ve Fortniteu. A využij launchpady, doleť tam launchpadem. A já mám launchpady, nebo tam byly dole? No, ty jsi mě vylutil, takže určitě. Máš minimálně tři. A tady skoč na ten high ground tam. Jo, vidíš, je pod stromama. Dělej, pojď, ukáž se. Pojď, to zvládneš, kámo, to zvládneš. Nice, a tam ta bude low, to zvládneš, pojď. Já musím přebít, já musím přebít. Ty bys si zabil na dva hity, na dva low. Tak to teď už máš shieldy, jo. Dobrý, to zvládneš. Erik drží high ground. Erik má přebitý zbraně. Je v klidu, má shieldy. Erik dodělává. Přebíjí. Trefil zeď, trefil. Dej ten strom pryč. Erik stále drží high ground. Staví se výše. Pojď. A Erik se zničil. Baby! Krása. Děkuji za koment, krásný komentáře. Vyšlo to? GG, dobrá hra. Tak potáhali s Valkana, no, teďka trošku. Tak tohle počkej, tak děkuji, že jste se dívali. Byla to naše hra s Valkanem, dejte like a odběr, jak se říká na tom YouTube. Děkuji Valkane za hru. Příště snad to dotáhneš se mnou až do konce. Děkuji. Já si srandu, poprvé jsem tam došel, viď? Takže dobrý, tak děkujem. Krása. No tak já už mám taky YouTuberu, dobrý.